Já když jdu po ulici takhle někdy a slyším, že někdo hraje, dobře hraje, tak se zastavím, poslechnu si a často dám i nějaký peníz a pak ho teprve nahlásím. Hraní za komunistů bylo hodně specifické. Ono mělo vlastně svý plus. Jo. Vůbec hrát, to znamenalo už nějaký postoj jako vlastně společenský. Netrpěli jsme nějakou ohromnou perzekucí, to ne. Ale stávalo se, že někdo přišel, něco nahlásil a já jsem musel jít třeba to vysvětlovat, jako, co to je za texty, o čem to je a tak. Oni cítili z toho, že tam je něco jako nesourodýho, že nejsme úplně asi komfortní skupina pro ten režim. Ale pak, když mě nechali to vysvětlit, tak asi se lekli toho, že jsem blázen, nebo co, nade mnou mávli v rukou. Jo, aha, on to má v té hlavě fakt takhle, takže nic, tím se to vždycky nějak urovnalo. To není dobrý ten hluk, protože těch stresorů dneska je fakt hodně. A když si chcete poslechnout dobrou hudbu, pusťte si Český rozhlas, Českou televizi, nebo jděte někam do nějakého klubu. Můžete jít do O2 Areny na Michala Davida. Máte zajištěnou, v podstatě státem garantovanou kvalitu a není potřeba hledat nějaký zoufalce, pochodníci. V podstatě to je žebrota. Jo. Praha to je jedna ze světových metropolí a to není možné, aby tam každý fidlálista přišel a začal se tam předvádět. Lidi buví odkaď, který třeba tam na něco hrajou, ani to neumějí, jo? Nemají na to třeba žádný oprávnění, nějakou živnost nebo něco, jo? Aby to mělo nějakou garantovanou úroveň pro ty Pražany. Ať hrajou na místech k tomu vyhrazených, jo? Hlavně ať mají na to nějaké zkoušky a ať prokážou, jak potom pracují s daňovým přiznáním. Není možný vlastně takhle okrádat ten stát. Jo? Ten stát se o nás stará. Ty lidi na tom ministerstvu financí se tak snaží. Jo. A tady někdo bude, tady to jsou strašný úniky. Jo. Kdyby to někdo spočítal, co ty muzikanti vydělají. On třeba vydělá třeba několik desítek korun za hodinu. Dovedete si to představit? Takže já tohle vítám a jsem rád, že osvícení lidé zasedli na radnici a mají takovou tu vážnou starost o nás, že se mi nestane, že budu po ulici a tam někdo hraje na kytaru a vedle toho je dalších pět lidí, třeba někdo z nich i kouří. Vy, co volíte v Praze, tak zjistěte si, kdo vydal tyto osvícené vyhlášky a poděkujte jim. Zvolte je příště určitě znova. Já myslím, že se hodí poslat třeba i bomboniéru, neotrávenou bomboniéru, kytku bez bomby, neuříznutou koňskou hlavu, jako poděkování. Ne, já myslím, že na ironii není čas dneska, je potřeba mluvit rovnou, vyjadřovat se jasně k věcem a mluvit na rovinu. Když jsem o tom přemýšlel, když jsem jel třeba do Paříže, tak jsem si říkal, udělám to tak, že si tam taky stoupnu a něco si vydělám a pak si budu užívat, ale v životě bych si nedokázal ani na vodu vydělat. Já ty lidi obdivuju, protože to je taková, když se někdy na to dívám, to je taková dřina, nedokázal bych to, nevydržel bych to. Já jsem introvert a potřebuji mít pódium, jako nějakou bariéru mezi sebou a publikem, abych vlastně ve své veřejné samotě se mohl předvádět, ale ta ulice, to je zcela zvláštní disciplína a ty lidi musí být hodně stateční, aby to dokázali. Vltava slaví v letošním roce 30 let od založení a při té příležitosti vydáváme novou desku nových písní, žádné remakey, jde i knížka textů a zpěvník, takže taková vlastně pro nás velká událost. Je to hodně a teď to všechno jde do finále. 1. dubna vyrážíme na turné, které se bude jmenovat Já čekám v Čechách. Těch 30 let. Přátelé, přijďte 13. května na festival Praha žije hudbou. Kopeme za hudbou.